Jedna ruce. Dobrý. Máme tady pán poslední. Jo, to je Ježíš Maria. Dobrý den. Děkuju všem, že jste přišli z různých míst celé země. Byla to obrovská akce, která potřebovala nadšení a vy jste ho dali. Moc mě to těší, že jsme se všichni postupně mohli seznámit a dát dohromady takový dílo. Je tady kolik? 86 tisíc, asi téměř přesně, podpisu. Chci se znova a znova všímat těch křehčích mezi námi a těm asistovat, ale samozřejmě i těm silným a těm umožňovat, aby tvořili hodnoty a aby Českou republiku posunovali dál k tomu, co musíme dosáhnout. My máme silný lidi, my máme lidi, kteří jsou pracovití a nápaditý, jenom postrává dáme dosud sebedůvěru. A ta sebedůvěra a to, co z toho má vyplynout, to znamená hrdá země, to je něco, co je mým hlavním tématem.